Dobrý večer. Mé jméno je Miroslav Staněk a chtěl bych vám něco říct k rozvoji kombinatorického myšlení pomocí úloh. Kombinatorika je krásná oblast matematiky, která samozřejmě nevždy se asi učí úplně ideálně. Chtěl bych ukázat jednak trošku souvislosti kombinatoriky a jednak to, že vlastně na základní prostě rozsah kombinatoriky na střední škole stačí pravidlo součtu a součinu. Vzorce vlastně svým způsobem neřeknu, že přímo nepotřebujete, ale jsou až tak nedůležité. Kombinatorika je všude, s ní ve všech oblastech lidského života. Takový několik krásných příkladů zde ukážu. Jeden citát známého italského skladatele Ennio Morriconeho. Tady má z knihy: mohl bych ti vyprávět, jak jsem pracoval na Tornatoreho neznámé, neboť tento počin považuji za důležitý krok vpřed pro svůj způsob skládání, především co se týká kombinatoriky. Napsal jsem tedy 17 až 18 partitur, které mohly být různým způsobem kombinovány. Překrývaly se jako dvojité a trojité kontrapunkty, přičemž pokaždé vytvářely nový zvukový materiál. Kdo zná trošku tvorbu Ennia Morriconeho, tak ví, že jeho hudba dost často opakuje nějaký motiv a rozvíjí ho podobným způsobem, to znamená, to kombinatoriku používá hodně často. Je se šachista a i v té matematice není úplně laik. Další příklad užití, když se podíváte, zamyslíte, tak například formát básně, řazení rýmů u sonetů. Jo, na internetu jsem si našel tady následující rozpis. Všimněte si, že tady máte rozebrány různé typy sonetů, kde ty rýmy jsou skládány a označeny vlastně některými písmeny a v různém pořadí, v různém uspořádání, což je pěkný kombinatorický příklad. Jo, můžete samozřejmě doma přemýšlet, jaké kombinace nebo variace, jaké uspořádání zde chybí a který sonet by se ještě teda dal vymyslet, nebo jestli existuje, nejsem chybí, a který sonet by se ještě teda dal vymyslet, nebo jestli existuje. Nejsem češtinář, ale jistě, jo, vidíte ty možnosti. No, další možnosti, nebo kde se setkáte s kombinatoriky, případně ve stavebnictví, to znamená, ať je to dláždění, vydlážování roviny, nebo když tady vidíte tu kamennou zeď, tak svým způsobem zase i ten zedník musel vlastně kombinovat různé velikosti kamenů a skládat tu zeď, to znamená, používal tu kombinatoriku v praxi. Nepočítal si se počet možností, ale prostě prováděl to. Další oblasti, kde se s kombinatorikou můžete setkat, tady jsem u pár takových, co mě napadlo, tvorba politických koalic převaha hlasů, to znamená kombinace, jaké strany mají do koalice, aby dostali tu prostě nadpoloviční většinu. Skládání slov v jazyce, že třeba němčina tam má hodně tady tohle využívá. Ingredience při vaření, když se vaří v receptech, tak vlastně zase jsou tam nějaké postupy, používáte nějaké ingredience v různém pořadí, můžete používat a máte různý výsledek. Léky při léčení, zase kombinace více léků, které můžou, nemůžou. Poměry uhlovodíků z chemie, že? To znamená, organická chemie prostě je tak složitá právě kvůli tomu, že těch izomerů prostě uhlovodíků je obrovské množství těch kombinací, vlastně jak ten uhlík se může vázat. Je obrovské prostě široké spektrum. Zas kombinace genů rodičů prostě máte potom toho dítě, to znamená genetika, tak je kombinace. Složení elementárních částic, je z kvarku, nějakých šesti se skládá, nějaké leptony se skládají prostě ty elementární částice. Mechanické převody zase skládáním prostě ozubených koleček různým získáváte různé efekty podle toho, jakou převodovku potřebujete a co potřebujete. A tak dále. Těch příkladů, kde se užívá kombinatorika, je všude, vlastně když se zamyslíte, tak v každém odvětví života vlastně ta kombinatorika někde je.
Ke kombinatorice nebo vidím dva přístupy, jak přistupovat ke kombinatorice. Přístup je vlastně, že řešíme, jaké možnosti mohou nastat. A druhý přístup je vlastně, kolik těch možností může nastat. Na středoškolské úrovni většinou převažuje ten druhý způsob. To znamená, řeší se, kolik možností může nastat a jak to vlastně vypočítat. Jo, často se zavádí ty vzorce, které podle mě zatím nejsou úplně až tak nutné z začátku. A jaké možnosti mohou nastat, to se mně zdá trošičku, že se na to zapomíná, nebo se to nějakým způsobem prostě nerozvíjí tolik. Mělo by se to rozvíjet samozřejmě už od základní školy, ty jaké možnosti, vlastně ty varianty se rozvíjí tolik. Mělo by se to rozvíjet samozřejmě už od základní školy, ty jaké možnosti vlastně ty varianty se dají zkoušet už na základní školací způsobem už od školky, že dítě skládá kostičky někde z hrad z kostiček, tak vlastně taky kombinuje. Takže tohle všechno jako je možné rozvíjet a svým způsobem, pokud jako by to dítě nemá vyzkoušeny ty, jaké možnosti může nastat, tak vlastně těch možností může nastat. Znamená, pokud na té střední škole je ten první přístup zanedbán, tak prostě ten problém tam je. Já se zde budu zabývat samozřejmě hlavně tou středoškolskou, takže těch několik možností, ale mezi tím budete mít i nějaké ukázky, jaké možnosti můžou nastat. Ten přístup přes ty možnosti předpokládám, že budou určitě rozebírat potom vyučující ze základních škol, že tam se s tím, tak si se v tom mohou vyžít podstatně více. Tak ukážu na začátek ještě teda nějaký příklad pro ty možnosti, jak si jeden takový kombinovaný. Takže máte třeba takový jednoduchý model výrobního procesu. Jo? Kolika způsoby může vzniknout výrobek, jestliže ze skladu A pošle prostě materiál nějakým dělníkům B a ti obsluhují nějaké stroje C a výrobek podnikuje do nějaké expedice D. Máte zde schéma na obrázku. Znamená, je tady jeden skladník, který vydává výrobky, pak jsou nějaký dělníci nebo dělnice B, které jsou tři, pak tady máte šest těch strojů, které obsluhují a na konci jedna expedice. Tak kolika cestami vlastně má, úkol zjistit, kolika cestami má projít ten výrobek z toho Ačka do Dčka. Z obrázku je evidentní, že těch možností je šest. Zase se k tomu dá přistoupit, tady je to jednoduché spočítat, není problém. Můžete k tomu přistupovat přes pravidlo součtu součinu, to teďka nebudu tady rozebírat. Ta jedna možnost samozřejmě je, že máte vlastně první tři cesty z Ačka do Bček a ke každé cestě jsou dvě cesty do Cček, no a potom z Cčka do Dčka po jedné cestě, takže 3x2 je 6. Tohle není tady až u tohoto příkladu až tak podstatné, ale zajímavý příklad by byl, kdybyste to otočili. Tak nakreslit nějakou jinou mapu, kde výrobky zase projdou zleva doprava od Ačka do Dčka vlastně, to znamená od skladu do expedice D. A chci, aby ten počet cest byl zase 6. No, můžu tam mít libovolný počet dělníků a libovolný počet strojů. A teď mě zajímá, jakými cestami můžu jít. No a tady samozřejmě se můžou žáci vyřádit. To znamená, dá se sestavit různé způsoby těch možností obrovské množství. Tady mám ten na ukázku, vidíte nějaké varianty, prostě jsou takové zajímavější, nejsou tam vyloženě ty triviální. Zase každá tady, nebo většina z nich má ještě, můžete použít přesně převrácený, univerzní, obrácený vlastně systém. Když byste Dčko Ačko vyměnili, tak dostanete vlastně zase jiný způsob vlastně realizace. Takže tady vidíte několik možností, jak se to dá prostě pospojovat a jakým způsobem to můžete tvořit. Můžete mít 6 dělníků, 6 strojů, až po variantu, která se mi zdá tím minimální. A tady teda je zase ta podmínka, tady mám, že nechcete křížit nebo větvení. Já větvení chci mít samozřejmě u místech těch dělníků nebo těch strojů a nechci, aby se mě ty cesty křížily. No, takže pokud připustím to křížení, protože tento graf samozřejmě, když budu mít dva dělníky na tři stroje, každý dělník obsluhuje vlastně na všechny tři stroje, tak to promění ten graf prostě nenamaluji. Znamená, musím tady to křížení připustit. Tak jako minimální varianta. No, takže tohle je věc, která samozřejmě se dá dělat a můžou žáci prostě zkoušet.
No a vymýšlet různé varianty, protože ono opravdu těch možností je hodně. Tak, no a teď se pustíme do klasických pravidel součtu a součinu. Takže, pravidlo součtu. Typický příklad, kterým tady ukážu, že to opravdu stupidní záležitost, je vlastně takový ten běžný, že na stole leží 5 jablek, v košíku na zemi 10 jablek, kolik možností má Petr, chceli si vzít jedno jablko. Evidentně vybírá z 5 jablek nebo z 10 jablek, takže celkem je to 5 plus 10, celkem 15 možností. Jo, všimněte si, samozřejmě je tam to nebo, znamená, kdo má trošku učitel, by to měl mít vědomí souvislosti, to znamená, je to vlastně nebo, disjunkce, logický součet. Takže je to plus, jo, to krát. Ono to souvisí samozřejmě s logikou, souvisí to s množinami, prostě je to souvislost více kapitol pohromadě. Je dobré i tady tohle třeba tím žákům na té střední škole už zdůrazňovat, aby prostě ty souvislosti začaly vnímat. Jo? Protože jim to ušetří potom spoustu dalších úvah. Jo? Ten problém prostě kdy plus, kdy krát, to je vlastně už od základní školy, že ty děti vlastně pořád pletou a neví, kdy mají sčítat, kdy mají násobit. Takže tady prostě to nebo vlastně znamená ten součet. Pravidlo součtu je triviální. Pravidlo součinu samozřejmě je také jednoduché, tak další příklad, ale už je trošku teda složitější. Pepík se má přepravit z města P do města O, třeba Prahy do Ostravy, že? Přes město B jako Brno, z města Prahy do B, přes město B jako Brno, z města Prahy do B, jo, z P do B má na výběr 3 cesty z města B do Ostravy, má teda 2 cesty, jo, může to být. Můžete zase rozebírat, třeba to může být po dálnici nebo vlakem přes Českou třebou přes Havlíčku, budete do Brna a z Brna do Ostravy třeba prostě vlakem nebo autobusem prostě, nebo autem. Kolik má možností při volbě cesty? Zase tady se dá namalovat krásný graf. Samozřejmě doporučuji u všech tady těchto věcí, pokud to vykládáte těm žákům. Já učím nás, že my máme ty žáky opravdu jaksi nenadané, dokonce výběr z těch nenadaných kolikrát. Takže je potřeba, prostě musíme k ním přistupovat vyloženě úplně od základu a, jak se říká, dodržovat to klasické pravidlo od konkrétního k abstraktnímu, takže čím konkrétnější příklad budete dělat, tím je lepší pochopitelnost ze strany žáků. To znamená, tady ty cesty prostě, když se to nakreslí, případně konkrétně rozeberou ty města, tak to pro ně je stravitelnější, když se prostě sází nějaká písmenka, číslice, které prostě oni neberou. Takže, když to nakreslí samozřejmě a začnou vypisovat, tak zase základem úplně na začátku je opravdu nechat si to vypsat, aby si uvědomovali vlastně, o co tam jde a jak k tomu potom přistupovat. Takže když si to vypíše, tak samozřejmě dostanete těchto 6 možností. Na prvním místě samozřejmě může být ty cesty označené C mezi Prahou a Brnem, další 2 cesty mezi Brnem a Ostravou jsou číslem, no a teď dostanou vlastně těchto 6 možností. Zase si všimněte, že vlastně oni se musí dostat vlastně z Prahy do Brna a zároveň z Brna do Ostravy, to znamená, musí jít jednou trasou zde a nějakou trasou zde, jo, a musí teda absolvovat obě dvě zaraz a zároveň zase logický součin, konjunkce, tudíž budeme násobit. Jo? Je to násobení, zase je to vidět, když to rozepíšou, vlastně, tak tady vidíte, jo? 3x2, prostě 3 sloupečky, 2 řádky, nebo můžete dát obráceně, prostě, svým způsobem tady náznaky matic. Jo? Dá se, ty souvislosti tam jsou, prostě zase záleží, co ti žáci jsou schopni chápat, jak chcete do hloubky jít. Prostě je to jednoduchá záležitost, na takových jednoduchých příkladech prostě by jim to mělo docvaknout, že se to prostě násobí. Je potřeba opravdu začít jednoduchými příklady. Jo? Ty složitější, ono sice to odkývou, ale prostě málo a rozumí to. No, trošičku přitvrdím, aby jim došly ty souvislosti, protože to pravidlo součinu samozřejmě utahujeme jednoduché příklad, to je stanička, ale je potřeba, aby pochopili ten princip nejenom prostě to, jak, ale i proč. To znamená, máte další příklad, takový typický v dílně, jsou 3 monitory. Máte další příklad, takový typický v dílně, jsou 3 monitory.
dvě počítačové jednotky a pět klávesnic, které jsou navzájem kompatibilní, to nám můžou vyprapojovat bez problémů, no, jak potřebují. Jana chce sestavit PC sestavu z jednoho monitoru, jednotky a klávesnice. Kolika způsoby to může udělat? Zase je hodné nechat ty žáky prostě tohle, aby si to opravdu rozepsali, vypsali. Těch možností, jak to vypsat, je několik. Já jsem tady právě ukážu některé takové ty klasické, to znamená, buď toto můžu psát, že teda označím si monitory 1, 2, 3, jednotky, klávesnice 1, 2, 5. A teď začnu vypisovat, že můžu udělat třeba takovouhle tabulku, jak tady vidíte. To znamená, jde o to, aby si ti žáci, když to zapisují, uvědomili, vlastně jakým způsobem to vypsat, nějaký systém si tam našli, protože pokud to budou vypisovat náhodně, tak velice rychle zjistí, že prostě ten další trojici, kterou potřebuje sestavit, bude teda hrozně dlouho, než ověří, že už tam není. Znamená, jde o to opravdu je nechat s tímhle pracovat, aby opravdu si na to prostě odhalili a nějakým způsobem na to přišli, protože to přijdou, budou to umět na celý život. Pokud to prostě jim řeknete a necháte, prostě nadiktujete to, tak někteří se to naučí, většina to napomene. Takže když to se píšou, prostě nějakým způsobem přijdou na tu logiku, tak mají vyhráno. To znamená, ty potřeba, aby si uvědomili, že vlastně ke každému monitoru, no, můžeme přidat některou z těch jednotek a ke každé tady té dvojice z pěti klávesnic. Takže tou tabulkou vlastně dostáváme nějaký takovýhle počet možností, což je 30 pěkných hodnot. No a tohle samozřejmě souvisí hned s dalším, protože toto je vlastně výpis, který můžete znázornit pak tím stromečkem, který je klasický, zase je dobré jim to tam malovat nebo nechat, aby si to nakreslili, někdo to třeba možná přijde u toho přemýšlení už. To znamená, aby si uvědomil tady ten stromeček, že opravdu k té prvnímu monitoru vlastně dám dvě jednotky a ke každému pět klávesnic, takže zase tam dostávám, jo, je tady tři možnosti vlastně, tady dvě možnosti na druhém místě a ke každému si je pět možností na třetím místě. To zase budu násobit 1×2×5. No je tam to násobení, zase ten součin. Jo, to znamená, musím monitor a zároveň, jednotku a zároveň. Tak, toto jsou takové ty dva základní modely. Já teda mám oblíbený model kastlíků, který jsem si kdysi, mě to takhle učili na gymnáziu před mnoha lety. Takže a pořád to používám a zdá se mi to pořád před mnoha lety. Takže a pořád to používám a zdá se mi to pořád jako nejlepší a to je vlastně princip šance u sportky. Všichni předpokládám, že jste někdy viděli, jak se losuje šance, takže i žák, to můžete pustit i video, prostě, kdyby to někdo neviděl, ale i to většina z nich viděla. Takže základní princip je tam vlastně takový, že máte 6 osudí, ve kterých je 10 míčků, no a v každém osudí prostě vypadne ten jeden míček. No a náhodně vypadne jeden míček, dostanete vlastně šestimístné číslo. No a to je princip, ten samý princip, jak ty monitory. To znamená, když to realizuje na ty monitory, tak vlastně dostává následující situaci. Vlastně mám tři kastlíky a losuju vlastně do každého kastlíku, to je vlastně to pořadí jeden ze tří monitorů, pak jedna ze dvou jednotek a jedna z pěti klávesnic. Takže tady losuju z kolika, no ze tří, tady losuju ze dvou, tady z pěti a protože samozřejmě musí být jeden a zároveň jeden a zároveň jeden, takže krát. Jo, to znamená tak, jak u té šance vlastně, jo, k deseti možnostem na prvním místě mám 10 možností na druhém, na třetím, na čtvrtém, na pátém, na šestém, to znamená, mám vlastně 10 na 6, takže milion možností, tak úplně stejně vlastně mám tady stejný princip. To znamená, vlastně ty kastlíky vám, jo, nebo těm žákům přímo ukazují, jak to mají dělat a pod tím vlastně mají násobení. Takže tady do kastlíku píšu, vlastně jaké jsou možnosti a dole potom mají ty počty, které stačí teda jenom vynásobit a mají výsledek. Tohle. Tak, hned další příklad z praxe. No. První fotbalová liga, všichni znají, nebo no, znají, většina, kdo se zajímá o fotbal, zná.
obsahuje 18 týmů, kolik zápasů musí se hrát za sezonu, jestliže hraje každý s každým dvakrát doma a venku. Takže zase, jo, vlastně losujeme ty týmy, dva týmy, které prostě mají spolu hrát. Jeden bude domácí, druhý je ten hostující. Takže dejme tomu na prvním místě losuji domácí tým, tak je 18 týmů, mám 18 možností. No a na druhé místo losují vlastně zase jeden tým z Kolikatino, 18 týmů byl domácích, ale hostovat může jenom 17, protože domácí sám ze sebou hrát nebude. Takže na druhém místě mám 17 týmů, no a pak 18x 17 mám výsledek. Jo? 306, což je potom těch 34 kol po 9 zápasů. Můžete je rozebírat, že to je 13, to je prvo číslo, tak zase 18x 9, jo? Jinak už moc to poskládáte. Tak. Tak. Co chci načíst? Už. Tak teďka nějaké zajímavé příklady. Ty příklady jsou prosím vás triviální, jednoduché. Spíš jde o to, jako spíš ty praktické důsledky, to znamená takové zajímavé důsledky. Jo? Co z toho potom plyne zajímavého. Tak třeba kolika způsobů zaparkovat 7 aut na 7 parkovacích místech. Jo? Jak dlouho by to trvalo? Jak by dlouho by trvalo vyzkoušet tyto všechny způsoby, když jste každý den dělali vlastně jeden způsob. Takže kolika způsoby máte přesparkovat 7 aut, zase to můžu realizovat těch 8, jak ta šance. To znamená, přijede první řidič, vytáhne si z nějakého osudí, no, nebo mluví o svý proces osudí, jedno místo, kam bude zaparkovat, což je ze 7 míst vlastně. Ten druhý už losuje ze 6 míst, pak z 5, ze 4, ze 3, ze 2, z 1. Máme těch 5 faktoriál, jo, to má 5040 možností. Když to vezmete, že teda každý den by měl být jeden způsob, tak když to vydělíte 365, dostanete 13,8, takže 13,8 let by vystačili. To znamená, 13, skoro 14 let by mohli takhle sparkovat každý den úplně jinak. No, je to spíš o tom, že ty možnosti je hodně, to znamená, aby si uvědomili, že ty faktoriály jsou velká čísla a i relativně malý, to znamená 7 faktoriál, vlastně jenom 7 aut máte už 5040, což vychází potom, ale má takovéhle důsledky. Další příklad, takový běžný, co jsou ty telefonní čísla. Takže prostě číslo kamaráda hledáte, zapomněli jste, má, víte, že má 9 čísel, jako každé telefonní číslo. Trojčísly si pamatujete 737. No a pak víte, že tam byly teda pouze sudé číslice a na konci byla pětka, ty sudé číslice nebyly všechny stejné. A máte zjistit, kolik takových telefonních čísel existuje, kdybyste to chtěli prostě svakat náhodně a toho kamaráda doufat, že ho vyvoláte. Takže zase, jo, můžu namalovat ty kastlíky vlastně a na prvním místě 737 je jasné a záležitost, tam nemám žádný problém. Na těch dalších místech vím, že můžu mít sudé čudou číslici, takže od 0 do 8. A na posledním místě je 5, což je jedna možnost. No, to znamená tím pádem, že od 0 do 8 a na posledním místě je 5, což je jedna možnost. No, to znamená tím pádem zase vynásobím a mám výsledek 625 možností, protože samozřejmě ví, že nebyly všechny stejné, tak musím vyřadit ty, kdy budou všechny ty číslice tady stejné, tudíž 625 minus 5, takže 620 možností, což zkoušet by nebylo úplně ideální. Zase to je klasický princip vlastně těch kastlíků, ale tady už máte podmínky nějaké na jednotlivá místa, což se dají řešit případně s podmínkami, které vlastně vzorci nedáte. Jo? Na toto ty příklady, kdy máte nějaké podmínky, na to prostě vzorce vám nestačí. S tím ti žáci prostě se ze vzorci nevystačí a toto je, tento princip prostě je úplně jednoduchoučký, stupidní, no, nic složitého. A furt na jedno kopí to z proměnitých faktorů. Tak můžete samozřejmě pravidlo součtu a součinu kombinovat. Takže tady máte další příklad, máte, že pan Novák si chce koupit kufřík s číselným zámkem. V obchodě mají dva typy.
Jo, jeden má dva stejné zámky, které se otevřou při správném zadání tří číslic, druhý má jeden zámek, kde musíte zadat a prostě dostat dovnitř. A ty se teda ptám, který kufřík je bezpečnější před těmi zloději. Jo. Neboli kolik maximálně čísel musí vyzkoušet zloději, aby ten kufřík otevřel. Takže u toho prvního kufříku, kde máte dva zámky trojmístné, tak jeden trojmístný zámek, samozřejmě to je 10x10x10, takže 10 na 3 000 možností. Protože jsou dva, takže otevře jeden a nebo druhý, pak musíte dohromady, ale prostě otevře každý zvlášť. To znamená, těch počet možností, které vyzkouší, je 1000 na jeden zámek a 1000 na druhý zámek, takže je to plus, takže celkem 2000. Jo, když to u toho čtyřmístného máte 10 na 4, 10x10x10, což je 10 000. Takže evidentně ten jeden čtyřmístní je bezpečnější než ty dva trojmístné. Když máte dva zárezoru, tam to nemusí až tak zřejmě, tam může být i diskuze, to dělám se s žáky. Že diskuje nad tím, jak která varianta toho typu. Jinak by vlastně fungovalo to i to, no, že když máte mít dva zámky na dvých trezů, tak samozřejmě tam záleží na tom, že kasař pozná, kdy vřeli zámek, kdy vřeli, tak vlastně je tam to plus, pokud by to nepoznal, tak musí otevřít oba dva zároveň, a pak by tam bylo to král. To, no, že když máte mít dva zámky na dvých trezů, tak samozřejmě tam záleží na tom, že kasař pozná, kdy vřeli zámek, kdy vřeli. Tak vlastně je tam to plus, pokud by to nepoznal, tak musí otevřít oba dva zároveň, a pak by tam bylo to král. Tak, další úloha, trošku komplexnější. Mistr má rozpis práce pro 5 dělníků a má k dispozici 2 soustruhy, 2 frézy a vrtačku, takže vlastně 5 strojů. První je, kolika způsobů může rozdělit práci v jednom dnu, v jedné směně, jestliže jeden dělník bude obsluhovat jeden stroj po celou směnu. Druhá otázka je, kolika způsobů může rozdělit práci na týden, pak chceme, aby sestavil rozpis práce pro 5 dělníků na ten týden, tak, aby se všichni dělníci vystřídali na všech strojích a každý strávil na každém stroji to jednu směnu. No a potom, kolika způsoby to může rozdělit tu práci na ten týden, aby byly splněny to podmínky, to znamená, kolik těch možností vlastně je. Tak, kolika způsoby může rozdělit práci v jednom dnu, v jedné směně, vlastně to na 5 dělníků, na 5 strojích, to je v celku jednoduchá záležitost zase, jo, rozdělení 5x, 4x, 3x, 2x, 1 stroj možnosti, na druhý stroj 4, 3, jo, a pak 2 dělníky a poslední dělník na ten poslední stroj. Takže 120 možností, to je jednoduchá záležitost. Pokud chci mít rozpis na celý týden, tak samozřejmě na každý den už mám 120 možností, no a teď teda, když tady celý týden tam 5 dnů pracovních, tak vlastně každý den můžu mít těch 120 možností, takže mám vlastně 120 na pátou, což je nějaké takovéhle velké číslo. No a teď samozřejmě, když chci udělat ten rozpis na ten týden tak, aby prostě každý byl na tom jednom stroji a neopakovalo se to, si vystřídali se tam všichni dělníci na každém stroji, tak mám vlastně na 5 dnů rozepsat 5 strojů. No a teď samozřejmě musím řešit, jak to udělat, aby mě to prostě vyhovovalo. Ono je to jednoduchá záležitost, ale musí si uvědomit, že vlastně nesmí tam být žádné opakování, to znamená i první řádek potom posouvat postupně cyklicky. Ale to je dobré nechat ty žáky, aby se na to vykoumali sami, protože ono, to, co se nám dá, nebo co se nám zdá zřejmé, a najdeme, přijdeme na to hned u těch žáků, to není tak rychlé, není. Ale to je dobré nechat ty žáky, aby se na to vykoumali sami, protože ono, to, co se nám zdá zřejmé,
a najdeme, přijdeme na to hned u těch žáků, to není tak rychlé, není. Takže toto už může tím žákům dělat problém. No a poslední příklad, to už je trošku obtížná záležitost, kde si přijdou teda na své gymnazisti, které tady někteří jsou, kde tohle už poučňuje to u žáků prostě odborných škol, jako spíš věc, spíš na nějaké olympiády, než na běžné řešení, ale můžete to dát žákům za domácí úplně tím popřemýšlí. Máte zjistit, kolika způsoby vlastně to tohle můžete poskládat. To znamená, kolik těch možností má. Znamená, my tady máme tu jednu možnost, těch pět dílníků v pěti dnech na těch pěti strojích. A když těch možností je, no, tam nevím, kolika způsoby to můžeme přeskládat, tak už je to složitá věc. Jo, jako doporučuji ideální samozřejmě po začátku, že ti žáci zkusili vypsat, pokud nad tím budu přemýšlet a pak mi to třeba docvakne, ale už je to komplikovaná záležitost. V každém případě potřeba, aby si uvědomili, že oni vlastně, aby zachovali to, že teda v každém řádku a sloupečku bude každý ten dělník jenom jednou, tak vlastně můžou jedině ty sloupečky a řádky přeházet. Takže vlastně přeházet řádky je pět faktoriálů způsobů, že přeházet sloupečky také pět faktoriál způsobů. To znamená celkově vlastně všech možností je pět faktoriál, teda pět faktoriál. No a pak je potřeba si uvědomit, to je to, co nejtěžší, že vlastně každá ta varianta tam bude pětkrát. Neboli když přeskládáte tyhle řádky a mám ten první řád, dejme tomu 1 až 5, tak skládáním se dostanu k tomuto uspořádání 2, 3, 4, 5 na některém z těch dalších řádků. Když to přeskládám, někde budu mít také 1, 2, 3, 4, 5 a to samozřejmě potom můžu vertikální přeskládání přestěhovat na první pozici. To znamená vlastně já ten řádek 1, 2, 3, 4, 5 dostanu pětkrát. No? Na pěti různých řádek, které potom přeskládám vlastně na začátek. A protože tam bude, toto bude platit pro všechny řádky, tak vlastně každá ta varianta té tabulky se tam objeví vlastně pětkrát. Jo, ani víc, ani míň. Jako dá se na to přijít, ale musí ti žáci prostě aspoň začít z začátku rozepisovat, aby jim to docvaklo a to už je vlastně věc hodně složitá. Ale pro ty talenty třeba můžu nad něčím přemýšlet. Tak, teď se pustíme trochu dál, zatím si všimněte, že jsem nerozlišoval absolutně, jestli záleželo na pořadí, nebo tady nám samozřejmě na pořadí záleží. Všimněte, že jsem nerozlišoval absolutně, jestli záleželo na pořadí, nebo tady nám samozřejmě na pořadí záleželo, ale vůbec nás to vlastně nezajímalo. A svým způsobem se nerozlišoval, jestli se opakují prvky nebo neopakují, protože to už vlastně tak si z toho postupu a z toho zadání jasně vyplynulo. Takže nemusel jsem vůbec řešit, prostě, jestli jsou to variace zopakování nebo nezopakování. Teď mám samozřejmě trošku komplikovanější úlohu. Prodavač má do výkladu umístit pět stejných košil. Prostě dvě jsou bílé a pak jsou tři různé barvy, zelená, červená a modrá. Kolika způsobů to může udělat? Takže toto už je složitější, ale zase je potřeba, jako tady už je možnost, aby si žáci uvědomili, že pokud by ty košily byly různé, tak je to samé klasické 5, 4, 3, 2, 1, takže pět faktoriál. Ale protože tam jsou dvě bílé, tak tomu to výpisu vlastně vždycky bude jedna dvojice stejná, dvakrát vlastně. No, to znamená, bude tam dvakrát ta bílá košile na místě, na druhém místě, na prvním místě. Takže každá ta dvojice tam bude dvakrát, takže to musí udělit dvěma. Což je takový předstupeň vlastně k tomu, aby se dostal ke kombinacím. Takže a hned můžu dělat další příklad, který zase začíná úplně jednoduše. Mám teda ve skupině pět žáků a teďka chci, kolika způsobů můžu vybrat jednoho, no, třeba na zkoušení, kolik máme různých dvojic žáků, které můžou sedět v lavici a kolik máme různých trojic, které budou provádět do tabule experiment. Tak vybrat jednoho je úplně jednoduchoučka, záleží, co z těch pět možností, tam není co řešit, to je taková rozehřívačka. Když budu chtít mít dva žáky, tak už samozřejmě zase je dobré ty žáky to nechat vypsat. No, to znamená, oni, když si to vypíšou, tak s něm svým způsobem nějakým něčemu dojdou, vypíšou, to není až takový problém to vypsat. Zjistí teda, že je 10 možností. Teď si samozřejmě můžete řešit, jak se na to dá přijít, jestli na to přijdou, jak by to spočítali, nebo
kde se dá nějak vypočítat. Možná většinou vám ti hráči řeknou, že je to 4 plus 3 plus 2 plus 1, co si to všimnou, no, což teda už zase má ty souvislosti trošku s aritmetickou posloupností ze sčítání čísel, ale tam ta souvislost trošičku je. Ale tady asi ten vztah ještě na to nepřijdou, nebo jak způsobem to počítali, předpokládám, že asi ne. No a proto je potom lepší přitvrdit a když tam budou rozlišovat ty trojice, tak už to bude zajímavější. To znamená, pokud budete dělat trojice, tak už se to vypisovat, tak zjistí, že už se nadřou. No. Tam samozřejmě je potřeba možná nechat, je to prostě vypsat, aby jim to trošku nějakým způsobem docvaklo a pak diskutovat teda, jakým způsobem to spočítat. Protože těch možností je 10, což není zase tak velká odřina, jo, a zkoušet tím předchozím, jak vlastně přijít na to, na vzorec, jakým způsobem to prostě vypočítat, aniž byste to muselo vypisovat. No, a pokud je šikovně povedete, tak samozřejmě jim to i docvakne, že vlastně počet všech možností, když bude vám záležet na tom pořadí, v jakém ty žáky vybíráte, je 5, 4, 3, jo? Což já většinou navrhnu ti žáci jako první záležitost. No a když potom teda uděláte tu otázku, jako kolik by bylo, kdyby teda pořadí vám nehrálo roli, že berete jenom pravdu jenom tu trojici, tak třeba nechat je rozepsat tu jednu trojici, prostě ono jim to stejně dojde, takže vám prostě přijdou na to, že ta jedna trojice se dá rozepsat 3x, 2x, 1, což není moc složité. No a protože ta každá trojice tam teda tím pádem 6x, tak ten celkový počet bude vlastně počet všech trojic 5, 4, 3, 10. No, což teda je to kombinační číslo, které můžete potom prozradit, že to s tímto způsobem značí a pro další výpočty to potom používat. No, není to nějak složité, prostě odvodí si vlastně kombinační číslo a je jasný výsledek, jak se to vlastně počítá pro další použití. Tento příklad samozřejmě je dobré dotáhnout do konce, to znamená nechat je, aby si to vypsali a spočítali kontrolně ještě pro ty ostatní, to znamená pro dvojice, trojice, čtveřice, i pro ten jeden člen, když budou losovat jednoho. No a můžou si samozřejmě všimnout, když vypíšou tady ty kombinační čísla, hlavně ty výsledky, tak je dobré, aby si všimli a prostě nechat je, aby si uvědomili ty doplňkové kombinace, to znamená doplňkové skupiny, jo, těch, které bylo svý. Takže dvojic je 10 a trojic je také 10, čtveřic je 5, když budou losovat jedno, tak budou mít tak je, to znamená, aby jim docvaklo, že když teda tři dělají pokus, tak dva to sledují v té lavici, to znamená vlastně, když losují z 5 žáků 3, tak dva jim zbývají. Takže těch počet těch dvojic a trojic musí být stejný, protože těch zbytků bude stejně jako těch vylosovaných. Tak to je 1, 4, že? Znamená, z toho to se dá krásně, jo, aby prostě poznali ty souvislosti na jednoduchých příkladech, jak spolu souvisí. Tak, další příklady nějaké zase zajímavé, tak máte třeba v krabici 10 výrobků, dva jsou ze skrytou vadou, kolik různých trojic výrobků je možno vybrat z krabice a kolik těch trojic bude obsahovat jen bezvadné součástky. Jo? Takže, nebo dva výrobky, tam mám překlep. Jo? Takže, nebo dva výrobky, tam mám překlep. Takže, kolik je výrobků? Máme 3 výrobky z 10, takže také jsme si to přesně před chvilkou ukázali a odvodili, tak vlastně počet trojic záleží těch 10x, 9x, 8 a každá ta trojice tam může být 3x, 2x, 1 způsobí, takže celkem 120. Když teda chceme pouze bezvadné ty výrobky, tak to bude pouze 8, protože dva mají skrytou vadu, takže musíme losovat pouze 8 trojici, vyjde nám 56. Jo? A můžete si všimnout, že vlastně těch bezvadných je míň jak polovina. Znamená, když budete mít pouze 2 z 10 výrobků se skrytou vadou a budete losovat 3 vybírat, tak vlastně méně než polovinu, v polovině případů budete mít bezvadnou trojici. Jo, což je takové překvapivé zjištění, protože na první pohled máte jen 2 z 10. No, které jsou vadné, ale
Tak, další příklad, zase takové souvislosti. V nádobě máte 10 částí na situace, že v polovině nádoby bude i poloviční počet částic. Neboli vlastně mám 10 částic a vybírám jich 5, tak chci 5 a 5. No a kolika způsoby můžu vybrat těch 5? No 10 na pátou, což je 252. Jo, takže vlastně u 10 částic mám 252 možností, jak to může být 5 a 5. Můžu samozřejmě s nimi počítat, jaká by byla šance, že tady by bylo 10 a tady by byla žádná. To vlastně vybírám 0 nebo 10 z 10, což je jedna možnost. Takže jenom jedna možnost je vlastně, že tady nebude, nebo v jedné půlce nebude žádná částice, všechny budou na jedné straně. Když to 252 možností pro 10 částic je, jakoby, že budou rozdělené stejnoměrně. No, z toho vyplývá, že vlastně s tím způsobem trošku souvislost, jakoby, že ty částice mají větší šanci být rozděleny stejnoměrně než prostě zrovna. A pokud ví a tuší z fyziky, že těch částic samozřejmě není 10, ale jejich obrovské množství, tak z toho potom vyplývá nějaké to rozložení a vlastně princip toho chaosu, že vlastně velkou šancí je prostě těch částic, že budou rozděleny stejnoměrně a minimální šance je, že by prostě byly uspořádány v jedné části prostě té krabice nebo nádoby. No, tady příklad ještě, který ukazuju kvůli nákupům, to je něco podobného, jak jsem před chvíli ukazoval ty výrobky, jak se losovaly, trošku složitější. Takže v supermarketu máte nakoupit 10 rohlíků, 1 chleba a 3 mléka. A teď kolika způsoby to můžete najít? V supermarketu máte nakoupit 10 rohlíků, 1 chleba a 3 mléka. A teď kolika způsoby to můžete nakoupit? Jestliže teda rohlíky vybíráte z 50 rohlíků, chleby vybíráte z 25 snů a na paletě se nachází 5 balíků po 12 krabicích, což je teda 60 krabic. Zase je potřeba si uvědomit, teda vybírám do toho vozíku, takže vybírám 10 rohlíků, takže do nějakého sáčku hodím to do vozíku. Takže je evidentní, že nebude mě záležet na tom, jakým pořadí to vyberu, prostě tu 10 rohlíků prostě si odvezu s jakým prásk. Takže když vybírám 10 rohlíků z 50, tak počet možností je vlastně 50 na 10. Že? Z 25 snů vybírám 1, tak 20 nad 1, z 60 krabic mléka 3 krabice, 60 nad 3, ale zase chleba, rohlíky a mléka jsou rozlišitelné, znamená ke každému chlebu vybírá, ke každému rohlíku, nebo té desetici rohlíku vybírám jeden chleba a k tomu vybírám 3 mléka, takže vlastně musí násobit ty možnosti, takže počet je znamená takové astronomické číslo. Zase můžu řešit, kolik těch možností bude, když tam budou nějaké vadné rohlíky, nebo vadné chleby, nebo vadné mléka a zjišťovat počty a co tam pěkně dělá, to je mimo prezentaci. Tak. No, teď na závěr několik příkladů trošku obtížnějších, jenom na ukázku, že zase se dají řešit věci, které jsou jakoby i těžké, ale přitom to tak složité není, pokud se to udělá tady tímhle způsobem. Zase nepotřebujete zase žádné vzorce. Ve třídě je 20 studentů, jsou nepřipravených. Kolika způsobů může vyvolat postupně 4 studenty, z nich 2 nebo připravení. Chci 20 studentů, kde 5 prostě se nepřipravilo, vyvolat 4. A chci teda vidět, kolika způsoby ty 4 můžu vyvolat, aby 2 byly těch nepřipravených. Takže zase losuju vlastně 4 studenty z 20. Znamená, zase můžu klasicky přístup z těch kastlíků, prostě z 20 žáků. No a na první místo samozřejmě, dejme tomu, že chci prostě z těch 5 jednoho z 5, takže tady mám 5 možností. Na druhém místě, dejme tomu, chci taky nepřipraveného studenta, tak mám 4 možnosti. A na další dvě místa už teda potřebuji ty připravené studenty, tak těch bude 15, takže prvních připravených je 15, na ten druhé místo rozsud ze 14 možností. No, takže vynásobí má vlastně počet 4, ale teď si musím uvědomit, že vlastně já jsem mohl tím nepřipravené mít nejen na prvních dvou místech, ale mohly být vlastně samozřejmě třídně na posledních dvou místech, nebo na prvním, na třetím, nebo na druhém říc. Ale teď si musím uvědomit, že vlastně já jsem mohl tím nepřipravené mít nejen na prvních dvou místech,
ale mohly být vlastně samozřejmě nějaké třídy na posledních dvou místech, nebo na prvním a třetím, nebo na druhým a čtvrtým, na různých takhle možnostech uspořádání těch čtyř míst, na dvojících vlastně ze čtyř pozic. A těch bojíc ze čtyř pozic je vlastně, ze čtyř vybírám dva, takže čtyři nad dvěma. No, vynásobíme, máme výsledek. Svým způsobem už je to taková zase předzvěst Bernoulliova schéma. No, to znamená, je to jenom kombinatorika, ale už tam je prostě naznak. Tak, další příklad. Mám, kolika způsobů se přeskládat hudební motiv šesti not ze tří tónů. Mám GH, GH, GA. No a zajímá mě teda, kolik mám možností. Takže zase je takové klasické řešení, můžu si je oindexovat, že? To znamená uvědomit si, že můžu je různě vypsat, zase doporučuji žákům nechat je prostě vypisovat. Takže když se začnu vypisovat, tak si můžu uvědomit, že prostě, když napíšou tu trojici, tak ta trojice může být realizována vlastně různým pořadím těch indexů. To znamená jedna možnost, druhá možnost. A teď nás zajímá, kolik těch možností vlastně může být. A každá tady ta šestice tam bude několikrát stejná, tím, že se tam ty Gčka a Hčka opakují. No a počet všech šestic teda je 6 faktorial, 6x, 5x, 4x, 3x, 2x, 1, 720. 3Gčka tam jsou samozřejmě. 3Gčka takhle můžu přeskládat na té jedné trojici vlastně 6x. No, 2Hčka můžu přeskládat vlastně 2x, no, 2x, 1. No a Ačko jenom 1x. Takže vlastně každá ta trojice s těmito, tato trojice, kde jsou ty 3Gčka na začátku, tam vlastně bude 6x. No, s těmi háčky 2x, takže celkem 12x. Takže já vlastně musím ten rozpis všech šestic vydělit prostě, kolika způsobů můžu přeskládat ty Gčka stejné na tom jednom místě a kolika ty háčka, jo? Nebo ten jednom místě na těch třech místech, kolika způsobů můžu přeskládat. Nebo ty háčka na těch dvou způsobech, na dvou místech, no a Ačku to je jenom jedno, takže tam je jenom jedno. No a dostávám, to jsou vlastně permutace s opakováním, ale zase to třeba žáci vůbec nemusí vědět. No a dostávám tu 60. Můžete si všimnout samozřejmě hned souvislosti, že když se na to krásně podíváte, tak tady vidíte, že to je vlastně 6 nad 3 krát 3. No, když si zamyslíte, co to vlastně znamená, nebo můžete nechat žáky, to odhalí jako interpretaci tohohle, tak je to vlastně co? No, já vlastně umístím 3Gčka na 6 míst. Jo? To znamená, to první je vlastně, kolika způsoby můžu rozsázet to Gčko na 6 pozic. Jo, a kolika způsoby můžu rozsázet to Gčko na 6 pozic. Jo, a k tomu potom na zbývající 3 pozice, které mě zůstanou prázdné, můžu šupnout někde 2Ačka. No a poslední potom tam nacku to 1Ačko na to poslední zbývající 6. pozici. Jo, takže vlastně ten postup, přístup je takový, anebo i takový. Se na to dá dívat i z různých směrů. No, ideálně na tohle je pravděpodobnost, tam to prostě se dá řešit řada příkladů z různých pohledů. To je kombinace, to není až tak časté. No a na závěr příklad, který zase běžně se to na střední škole neprobírá, se nedělají složité úlohy. Je to všechno o úrovni těch úloh, na čem ty žáky vlastně tady tu teorii si způsobem učíte a co všechno, nebo jak hluboko a jak složité úlohy s nimi chcete dělat. Takže takový ten klasický příklad, který používám zase ty jabka, já vím, že to je takové hodně profanované, ale prostě jabko vidí každý žák a každý žák to viděl a vím, o čem mluvím. Jo? Když prostě použiju něco jiného, tak někteří žáci prostě nemusí vědět a už to pro ně problém. Takže každý si dovede představit 5 jablek, má je rozdělit mezi 3 lidi. Jo? Tak ty jabka rozdělit mezi 3 lidi, což není až takový problém. Prostě. A teď samozřejmě musíme přijít na to, jak to vyřešit. Což samozřejmě nejjednodušší je, že potřebujete z těch 5 jablek 3 hromádky, to znamená, klidně by ty jablka si mohli donést, poskládali do řady a teďka nějakým způsobem je rozdělit prostě, no, na 3 části, což byste jim to ukázali, tak je to i napadne, že tam prostě musí nějakým způsobem je rozdělovat. Takže jednoduchý přístup samozřejmě je, že musím někde rozdělit na 3 části, takže tam musím vrazit nějaké zarážky, 2, které prostě to rozdělí na 3 skupiny, protože samozřejmě můžu mít i prázdné, takže ty 2 zarážky tam někde umístím. Jo, takže mám 3 skupiny, z toho potřebuji jenom 2 zarážky, nebo rychle tu princip, že? No a
celý příklad se mě vlastně rozdělí na jednoduchou záležitost, vlastně kolika způsoby můžu umístit dvě zarážky celkem na 5 plus 2, to znamená 7 pozic. No a mám hotovo, to znamená dvě zarážky na 7 pozicích, no, řeším hotovo 21 možností. Jo, nic složitého, úplně jednoduchá záležitost, zase nemusí vůbec vidět, že to kombinace s opakováním. No, když to budu ještě tady tohle rozebírat, tak samozřejmě se některým bude kouřit z hlavy a mnozí to třeba ani nepochopí, ale toto je věc, která prostě je úplně jednoduchoučka. No, takže to je spíš o zamýšlení, že někdy to složité, ale někdy to složité nejsou. Tak, už se blížím k závěru. Takže co jsem tak chtěl ukázat? Hlavní cíl byl v tom, aby se si uvědomili, že dle mého názoru prostě pravidlo součinu a součtu svým způsobem vlastně stačí. Jo? K tomu, aby prostě ti žáci pochopili základy kombinatoriky. Pak můžete rozebírat něco dalšího, ale prostě víc z tohohle je asi základ a nemusí tady vlastně používat vůbec žádný vzorec. Ty vzorce navíc mnohé jsou jenom za některé nějaké podmínek jsou specifické, to znamená, tady tímto způsobem se to dá dělat vlastně úplně jednoduše. A pak už záleží samozřejmě na tom, jak daleko chcete dojít. Znamená, můžete pokračovat binomickou větou a dalšími věcmi, ale prostě toto je ten základ, na kterém prostě projdete tu základní kombinatoriku a tohle, když ten žák bude prostě pochopit, zvládne a bude tomu rozumět, tak vlastně už má do života základy, které potřebuje. No, ty vzorce samozřejmě může potom dál, záleží na tom, jak je inteligentně, jak se dostane. A toto prostě zvládne. Já řekl bych, že pomalu i šikovný žák základní školy určitě. No, takže není to nic složitého a nemusí to být složité, pokud se z toho nedělá věda. Ta specifika školské kombinatoriky je v tom, že vlastně pokud to bylo přistoupit tímto způsobem, tak tam nepotřebujete vlastně žádné předchozí matematické dovednosti, kromě plus, minus, krát, děleno, tady vlastně opravdu nic jiného nemáte. Jo, jakmile začnete upravovat faktoriály nebo kombinační čísla, tak už se dostáváte na úplně jiné pole, znamená, dostáváte se k výrazům, který ti žáci prostě většinou nezvládli na základní škole. Pokud tím začnete nebo to uděláte na začátku kombinatoriky, tak jste prohráli, protože většina z nich okamžitě vypne, protože uvidí výrazy, které prostě nezvládají a nerozuměli tomu a někdy prostě už mají silový komplex a do ničeho nepůjdou. Jo, takže to až na konec. Takže opravdu na tohle stačí elementární matematika, nic jiného. Jsou tady vysoké komunikační nároky, to znamená samozřejmě musíte s těmi žáky komunikovat, musíte, jak se říká, zajistit, aby oni rozuměli tomu, co vy říkáte a prostě rozumět si navzájem, to znamená při opravě písemek a podobně při hodnocení, prostě opravdu, jak si vám musí dojít, co ten žák vlastně, jak to ten žák chápe a co vám tam vlastně tvoří, to znamená zamýšlet se nad tím, co vám vytvořil a jak to chápe a nejde to dělat prostě jenom opravování výsledků. No a důležitá věc, samozřejmě dají se s tím dělat spoustu úloh z praxe, rozvíjí to matematickou gramotnost a nemusíte dělat. Já jsem se úmyslně vyhnul jakýmkoliv hrám, a vyhnul jsem se prostě nějakým tím pěticiferným číslům s nějakými podmínkami. Prostě snažil, že to všichni znáte a všichni děláte. Jo? Ale prostě snažil jsem se nějaké příklady, aby to bylo trošku ze života nebo z nějaké praxe. Prostě dá se, když si zamyslíte, dá se vymyslet spousta příkladů. No a pak je teda ještě problém ta inteligence. Tady si nejsem jist, jestli ta kombinatorická inteligence jestli je nebo není, jako je inteligence, jestli je nebo není, jako je léty odzkoušeno opravdu, že řada žáků, kteří prostě třeba mají problémy s matematikou v kombinatorice, najednou září. Většinou jsou to prostě hazardní hráči, co hrávají ty variáše a karty. A často i řada jedničkářů, kteří prostě matematiku taky zvládají, mají v kombinatorice problémy. Je tady problém, určitě je tady nějaká vazba, ale spíš se domnívám, jestli to není tím, právě tím procvičováním té kombinatoriky. To znamená, jak moc kdo tu kombinatoriku používá někde při těch hrách, hraje ty falešné hry, prostě jakékoliv hry, tak si to procvičuje a prostě ten mozek se rozvíjí. Jo, nevím, jestli to opravdu je nějaké vrozená záležitost, ale spíš bych se přiklánil k tomu, že to hodně hraje roli prostě ten vývoj toho dítěte a jak moc prostě tady tohle užívá v tom životě, jo? Jak si hrálo s těma kostičkama v tom dětství, případně nehrálo a
jak moc na tu kombinatoriku narazilo nebo nenarazilo. Ale to je otázka spíš nějakých výzkumů a já nejsem výzkumník. Tak to je vše, tady mám literaturu. Jinak děkuji za pozornost, snad jsem někoho inspiroval. No a jestli máte nějaké dotazy, já jsem teda chat nesledoval, takže teď se podívám, jestli má někdo nějaký dotaz, tak se ptejte na chatu. Ještě poslední stránka. Děkuji za pozvání, jsem rád. Jako pojal jsem to, jak říkám, trošičku, že dnešní doba si myslím, že není nepřeje moc teoriím a dneska řada z vás řeší online vzdělávání a jak ty děti prostě nějakým způsobem naučit. A jako já to beru, že to je opravdu pro takové ty žáky nejslabší. Jo. To má ten přístup prostě opravdu, že každý žák, i ten slabší, by se v tomhle měl vyznat a nějakým způsobem to zvládnout. Zatím jenom poděkování, tak taky děkuji všem za pozornost.